Bohaté rodiny už dnes na podlahu dávno nepoužívají dlaždice, všichni volí tuto voděodolnou podlahovou barvu. Jedna nádoba obsahuje 20 kg, což stačí na pokrytí 60-80 m2. Není potřeba profesionální instalace, samonivelační design umožňuje velmi snadné natírání, stačí otevřít balení, použít přiložené nástroje a přímo aplikovat. Je vhodná nejen na běžný cementový povrch, ale také na dlaždice, plech, dřevo a další materiály. Vyniká skvělými antikorozními a voděodolnými vlastnostmi, účinně opravuje poškozené podlahy, renovace bez nutnosti odstranění původního povrchu. Po zasnutí je povrch lesklý jako zrcadlo, bez zápachu, odolný proti prachu i vlhkosti, dekorativní efekt srovnatelný s dlaždicemi. C výhod: voděodolnost, protiskluzová úprava, odolnost proti opotřebení, odolnost vůči vysokým teplotám, snadné čištění, vynikající těsnost a nosnost, nejen bezstarostný pohyb po podlaze, ale dokonce vydrží přejetí autem. Univerzální pro vnitřní i venkovní použití, vhodné pro střechy, stěny, dvory a mnoho dalších scénářů. Instalace je rychlá a pohodlná, za jedno odpoledne máte hotovo, 2 hodiny po natření je možné běžně používat. Cena je mnohem nižší než u dlaždic, přímý dodavatel garantuje kvalitu, vybírat můžete z více barev, výrobek je ekologičtější i ekonomičtější, renovace staré podlahy nikdy nebyla snazší. Ovládání je extrémně jednoduché, otevřete víko, nalijte, rovnoměrně rozetřete, renovaci zvládnete hravě, žádné stopy po chůzi, účinek trvá dlouho jako nový. Stále vás trápí dlaždice a prášení či drobení podlahy? Objednejte si novou generaci podlahové barvy. Právě probíhá akční nabídka, platba na dobírku, doručení zdarma až domů, pokud máte zájem, klikněte na odkaz a nakupujte.